Já fakt nechci, to je dvouměsíční farma. Fuh. Zestárnul jsem u toho, jak jsem chodil ty Alastory, fakt třeba o 20 let. Plus ty klíče taky, to no je, že... No, konec prostě, víš co. Modlitby, no pomé. Designy se stakujou, takže nice. Ani jedna apka zatím. Kámo, ani jedna. Mě... To je hodně na piču začátek. Kámo, ani jedna. Ani jedna apka, chápeš? To ti normálně mrdá. Co ti jebe? Ježišmarad, tak to bude hnus. Já musím ještě switchnout cháčko. To jako ne. Nic. OK, první apky. Další apky. Už jsem dochodil konečně. OK, tady se to trošku jako rozpadalo. To je dobře, to je dobře. Pome ještě, pome. Ale nemělo by z toho být až tak moc bordelu teďka, no, jak už se to všechno stakuje. Mělo by to už být docela v pohodě. Schválně, kolik mi to... Jo, jako ty vole, nezajebalo to moc inventář, je to docela v pohodě. Dokonce víš, co ty můžeš prodávat, i ty požehnání magie a tak, to je jako jebička. To nemusím ani vyklikávat, dokonce i démonické se ti stakujou, víš co, to je krása, vole, to nezajebe moc inventář, no. To je bomba. Dobré, takže... Tak, urovnáme si to tu teďka, jo, chat. Dáme tohle tady. Tady dám tu perlu, počkej, takhle. Jedem dalších 200, no. Ty bedny, hele, tady ty bedny, co mám, tak je tak v hodnotě 3500 vonů, bych řekl. Ještě by to mohli doladit, hej, já už jsem docela spokojený. Můžeš prodávat ty požehnání magie, třeba u obchodnice, můžeš házet na zem ty mramory. Si vím, že nejvíc fakt jako zajebávali asi ty mramory, ten inventář. To si musel vždycky někomu dávat, nějakému randomákovi, to bylo fakt na píču. Hello, Fita. Endor, nechceš mi tu nalogovat nějakého skladníka? Mramory klíďo sem, tak já budu házet na zem, že jo? Tu mám ještě takhle na prodej. Blízkavé kameny, též. Jo, ty knihy přesnosti, no, se nestakujou. Okuláry, to je tak jediné, co mi tu bude dělat bordel. Ale není to tak hrozné, je to docela v pohodě. Tady tyhle ty požehy dokonce se dají stakovat. By měly být. Ty designy, víš co, ty designy ti dělali největší bordel. Se dívej, kolik mám designů z toho prostě. Budu mít třeba stack designů, no. Jak to vypadá zatím? Kolik? 33 začarek, 71 propustek, 11 exorů, jenom dvě bílé zatím. A pičo, plameny popadaly. Jakože už jich mám 16, no, z těch bedínek. Not bad. Teď to bude padat, kurva, že jo. No, zatím nic moc. Že bych chtěl 4, a jo, uvidíme. To nepadá vůbec. Oh, konečně. Nějakých 1400 napek, ty vole, no. Hele, jako, zatím to vypadá docela slibně, asi tak.
Zatím to vypadá relativně v pohodě. Nepadá, padá to málo, takhle jsem to chtěl říct. Kolik lidí to hraje ještě? Právě že dost, jako. Poslední stack, chat. Jakože mám zatím 24 stáne? Což hej, jako, samozřejmě, může to být vždycky lepší, co si budem. Ale aspoň to nebude úplně velký pruser, no. Ty vole, když bych měl štěstí jak levy minule. Co ti jebe? Ten byl hodně lucky, no, na ty apky. Minulý opening. Ale že nám tam dávat, kámo, tam to prostě. Ty zvony, designy, uvidíme. Já si jako všechny designy si hodím někde na postavu a bude tam mít. Třeba někdy tež budu craftit zvon. Uvidíme. Ale jakože hodím si všechny designy prostě někde na skladníka. Jak to zabírá jenom takhle, jako by víš co, jedno políčko, tak je to úplně v klidu. Tak jo. Půjme to zakončit. Čau Varsa, čau. Kde sáb, lol? Jelikož mě hlavně vždycky bavila ta komunikace a tak. Jako tak solo, nevím, tak my komunikujeme na Discordu třeba, že jo. Ale jinak v tom endgameu víceméně jako jedeš solo, nemůžeš se spolehat furt jako na ostatní lidi. To by se z nikam nedostal. Pome, ještě trošičku, ještě pojď, pár apek, pojď. Ještě pojď. Chat teď se rozhoduje o vašich raketkách, ale já se bojím, že... Máš vole 400, 600, 800, 1000, 2470. Close, ale je to pod. Počkej, já to slovím trošku. Actually, já jsem neměl úplně 5000 beren, já jsem měl 4850 něco. Takže, jako svým způsobem mám nadprůměr, dalo by se říct. Ale jako by definoval jsem tu predikci tak, jak jsem ji definoval, takže jako vlastně je to jakoby pod, že jo, chápeme se. 6 bílých, no. Jde se kovat? Ne, dneska ne. Ach jo, je to pod 2,5. Kdyby to otvíral Varsa, tak má tak 3,5, vám říkám. Fakt, kdyby to otvíral Varsa, tak má 3,5, úplně na klid. Ach jo. Dobré, Endor. To tam fakt ne. Děkuji. Ne, nechám to hrát, ani píču. Nemám náladu na sračky. Ale jinak teda, hej. 26 plamenů se skoro 5000 beren. 26 plamenů. Máš relativně jako 26 zvonů. Nějakých jako skoro tisíc těch kamenů na rukavice. Tady tohle nechám hrát, to jo, ale tam to předtím ne. Kolik mám vůbec pluskových? 400, 600, 800 tisíc, 2000, hej jako no, jako více, ale o 20 jenom, takže to je docela v pohodě. Takže to je v pohodičce, 6 bílých teda, no, což... Jako, asi jsem jich čekal víc, popravdě. Mohlo by jich být trošku víc.
nějakých 43 temného nefritu, 57 proteinek, kdyby to někoho zajímalo. Tady mám, počkej, dívej se, tady mám ještě, vole, jeden stack kamenů na rukavice. OK, nějakých 293 žoldáků. Oni ti žoldáci, nevíte náhodou, jestli žoldáci padali, že padají po jednom nebo po třech? Já myslím, že po jednom, že? Jo? Vemte si, že ještě před tím updatem, než přidali žoldáky, tak lidi, co otvírali Alastor bedničky, tak v podstatě ten týpek otevřel o 293 Alastor bedniček, jak kdyby, chápeš? Protože ten žoldák je jakoby svým způsobem trash loot a oni to tam přidali, až přidali ty žoldáky do těch beden. A jakoby 293krát mi padl žoldák, takže 293 bedniček jsem svým způsobem vyhodil na zem. To je jako halus. No, nějaké designy tady, okej, okej. 21 oxidů, 9 měsíců, 59 začarek a skoro 800 malých modlideb, což jsem, já jsem tak předpokládal, že takových 600 pare bude, no. Dobré, takže dáme ještě predikce na perly, hele. Z mušlí. Ještě otevřu 241 mušlí. Takže dáme kolik? Kolik padne bílých? Dáme, já nevím, ty vole. Dáme 4. 4 a méně. 5 plus. Dáme tam rychlou predikci, 30 sekund. 30 sekund. Rychle, máte to tam chat, kolik padne bílých z těch 241 mušlíček. Šup, šup, šup. Ne, ne, říkal jsem, že dneska kov nebude. Tak, vsazeno. Dobré. Takže mám 6 perel. No, pome. Červená. Pičeno. Zatím jako kurva na kokot. Halo! Kde jsou ty perly? Halo! Halo! Jebetí? Jedna bílá? Tak toto je hodně na píču. Druhá bílá? Modrá? Co ti jebe? No, jako... Ty piče, no, že další světový rekord? Jakože víš co, ono... Jasné, ono většinou ze staků lidem padne tak 2 až 4 bílé, takže bílé OK, mohl jsem být teďka jakoby trošku unlucky, ale mě nepadaly ani červené, prostě nic. A ty červené a modré padají jako dost, že jo, z těch mušlí. Ha, co už no. Dobré. Upky máme teda, teďka pomene nějaký ten switching 6.-7. bonusu. Dobré, no, takže predikce, vole, vyhodnotit. 4 a méně, no. O, tady mám, dívej se, jednu apku. Šup. Tady tež jednu apku. Bum. Dobré, no, já teda, já si vytáhnu ten luk. Ten luk a asi i ten náramek teda, kde já ho mám tady. Mám tu ještě někde, myslím, talisman. Kde já ho mám, kurva? Já jsem se ho přehodil na skladníka. Pár toček do brnka, ne, nechtěl bych. Místečko. No,
Pojďme potočit teda ten šestý, sedmý v náramku prvně. Jo no, kdybyste opadali magičáky, ty kokos, to by byla jeba. Jdeme točit chat. Oh, 50 ZB, 50 MB, ne. Čum pečeť, ne, to není pečeť ještě, ne? Jo, ona bude poslední. Ale prosím, switch. Switch. Halo. Selhalo, selhalo. Ale, co to nevidí, oko mé modravé. Okej, okay, na. Ježiš. Jo. Počkej, jestli tam tady takhle. Jako, ty vole, dívej se na to, jo. Ty píčo. To nebude ani 60 toček. Magická hodnota útoku plus 5, no pome. Ach jo. Nevychází to vůbec, no. Na píču. Pome ten útok, aspoň těch 35. A budu jako spoko. Nic. O, ne, nic. Pojď, teď switch už. Halo. Už jich se lhalo fakt hodně. nic. Ale jako tu hodnotu útoku tam cítím, no. To tam padne, vole. Padne 15, jak padne 15, tak to točím dál, no. Ty vole. Jako sere mě, že na ty MBčka je tam fakt třeba 50% šance, že to prostě natočíš. Úplně hovna zatím, no. Ty vole, no. Fakt, ty jsi to, musel jsi to přivolat, vole. Fakt tam padlo 15, to si kokot, ne? Napiš teď plus do chatu, že tam padne pade. A ještě mi to sežere tak 400 modliteb, než to protočí tu 15. Padne 30? Ne. Padne 50 hodnoty útoku, borci. Nebojte se nic. Mám to zařízené u Gameforge. Čum, napíšu lomeno Gameforge plus, tak. A jdem. A jakový skrytý command pro influencery jenom, no. Teď by mi to mělo ještě lépe padat. Mě to poradil Maverick. No, 35, jedno krvko, já to nechám, hej. Já to nechám. To nebudu protáčet, že jo, to nemá smysl. To je fajné, v pohodě. Dobré, jdeme na Lukos. Lukos. Tak. Zase pouštní, kámo, proč tam nemůžu být celkové? Proč prostě pouštní příšery?
Warboss, já nemám to, nemám Equip u sebe. Dobré, Endor, děláš si ze mě píču, že jo? Já bych potřeboval nejlépe 15 blesk z celkové hodnoty, to by bylo dobré. Jinak chat, song request je prázdný, hele. 7 metiny, kámo. To je na píču, kdyby tam bylo 8. Kdyby tam bylo 8, já to potřebuju do šerpy, víš co? Ne, ne Endor, protože ten oblíbený song je prostě píčový nágrom. Jaký predikt, jo no. Úplně mi je to líto to točit, hej chat, je mi to fakt strašně líto, ale hold, nedá se nic dělat. Slyšel jsem ho, však už to tu dával do píči. To totální sračka. Ani vtipné to není. Pouštní příšera, prostě... Ach, jo, pouštní. Tenhle ne, tenhle je tež. Si mutní stream a pustí to do sluchátek sám. Tam toho borce. To je ten můj pěkný blesk v tom, tak, tak, tak. Blesk McQueen. Nech brouky do zdečka. Stejně půjde do šerpy, chat. Já jsem tež viděl, že existuje bonus, vole, silný proti příšerám z celkové hodnoty, ale jsem ho viděl jenom jednou na své zbrani. Za celou dobu, co hraju. Jenom raz. To je něco úplně jiného než minule. Dobré, ale to od stejného interpreta, což je píče totální hovno, chápeš? Jako, kdyby tam padlo blesk z celkové hodnoty 15%, tak bych to nechal, no. Možná i let. Síla temnoty. Ne, bráško. To mi nedělej. Ďábel 5%. 2% metiny, ne. Jak to tam teďka switchuje, ne, ty bonusy? To je jaká nostalgie, jo jo. Jsou pěkná hovna, je tam strašně... Zas pouštní příšery! Já vždycky, jak už tam vidím příšerám, tak si říkám, yes, je to tam, a ono to je vždycky, že pouštní. To je takový úplně, že... dojeb. Taková úplně malinká špetka naděje. A pak jenom vždycky vidíš to jedno slovíčko navíc a říkáš si, ne, zase. Síla větru 1%, to ani nevím, že jde 1%, ty vole. Myslím, že ten luk piče sežere všechny modlitby a nic tam nebude, no, do výsledku. Proč? Co? Sračka. Potřebuješ nakrutého, já to mám v helmě a tak, to je v klidu. Dá v šerpě, proč mi nedal v šerpě nic? Jako myslíš, že je vole 6. 7. bonus v šerpě, že jako se nesčítá, nebo? Jo, jako... Já tam... Mám tam 10 průnik, 5 kryt, je to fajné, ale určitě tam chci něco lepšího do šerpy, takže jo, budu to točit. Asi těma točkama, co tu rovnou mám, no.
Otrávenější. Hodnota útoku plus 5, let's go. To jsem si přál. A hovna, úplně hovna, chat, úplně hovna. Zase pouštní příšery. Já, 2% prostě. Příšery z vědokruhu. Podle mě ten bonus vymazali normálně, z těch 6-7 bonusů. Ale viděl jsem, že někteří Rumuni jako prodávají zbraně na Tigru i s celkovýma příšerama. Takže nevím, jestli tam ujebali třeba 6-7 lidep, anebo... Nebo jim to padá prostě víc. Si podívám do skladu, jestli nemám co točit ještě takhle. Nějakou sračku. To ne. To tež ne. Jo, asi můžu protočit, zkusit. Hodnota autoku plus 5, let's go. Dobré, protoč se. Poslední stack. Že hodnota autoku plus 5, nechám. Tu mám ještě takhle, tohle můžu tež protočit. Ne, nechám. Nemá smysl, co tu mám ještě takhle. Mám ještě na surovi nějaké věci, no. Na surovi něco mám. Já zkusím lognout ještě suru, jestli jsem tam něco nechtěl protočit. Plus jako na healerce ten vějíř, ale ty vole. To asi mrdám. Spíš se podívám na toho suru, jestli nějaké, myslím, že helmy jsem tam chtěl zkusit. Lobnu jenom rychle. Nejím, Danku. Plus potom asi v tom luku ještě protočím. Možná nejenom v luku, ale i v těch ostnách protočím ten vrchní bonus. A tam jsem chtěl taky trošku něco lepšího. Dejte mi sekundu, čer, já se podívám na toho suru. Ale myslím, že jsem tam měl... Jako teoreticky helmu jsem tam měl. Jo, minimálně helmu jsem tam chtěl protočit, no. Minimálně helmu. A můžu vzít teoreticky druhou. Možná i třetí. Helmy jsem tam chtěl točnout. A to tak všechno asi, no. Naportím toho suru.
Ne, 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 sorry, hele. Sorry, sorry. Nemůžu takhle dávat, bo jak bych dával každému, tak bych z toho zdekl. Karty, píčo, vidíš to no? Karty musím ještě odehrát do půlnoci, ne. Úplně jsem zapomněl, vidíš to. No, všechny tři helmy můžu zkusit cvičnout. Potřebuju ale hlavně tuhle. Dobré, selhalo, to je nice. To je hodně pěkné, co tu mám? Druhý bo... ne, to ne. Ne, to tež nic, tak hovnu. Co, kolikrát to selhalo, halo? Prosím. Dobré už ale. To je totálně prokletá helma. Pátý bonus, 3%, easyčko, 1% na blesk, nechám. Ach jo. Co mám tady? Oheň. Takže ještě svičím tuhle. Shit. No, zbytek hodím do toho luku. To je smutné no, že tam fakt nic nepadlo. Silný proti zvířátům, proč to není proti příšerám? Jedna. Ani jakože blesk 15%, ani led, ani pičo ďábel 15%, jakože fakt nic, ty vole no. To je asi konec no. Hodnota útoku 40. Dobré no. Nemrtvý. Konec, už to ani nesvične, ne? No, ještě jednou. Úplně sračka. Nic. No. Dobré, no, tak můžu asi těma začarkama... Já pro mě asi zkusím ty boty ještě. Já bych tam chtěl něco trošku lepšího do těch botek. Deset šíp, vyhnout se, ne. To je píčovina! Je to píčovina, no, já vím. Ale jaké pvpčka tam padají, ale ne? Jakoby...
nevyšlo tam nic, no. Ty vole, tam nic nechce padnout jako do toho. Máš celý život, totálně free, vole! Nechám asi zatím, ne. Nebudu to točit asi dál. Jeden item, no, 35 hodnoty. Za všech těch modlideb. Ostny třeba já používám na exp. 10 průnik, 5 kritik. Ale není tam 20 ďábel, do píči. Škoda. Za polo. Polo by tam taky nebylo úplně špatné, no. 5 průnik a... Škoda. Jako minimálně průnik to chce 10, že jo, to je jasné. Krvko by tam taky nebylo úplně špatné, to by tam docela slušilo tomu luku. Ty vole, tam nic natočím. 10 průnik, 20 zvěř, to je hovna. Musím točit. Ty vole. To je kritik. A stejně nemám ďábel max, to je jedno, no. To víš, víš co, když už to koveš ten look, tak tam chceš mít i v topu bonusy prostě, no. Nevyšlo nic, no, ty vole. Takže jako za těch skoro 800 modlideb jsem natočil 35 hodnoty útoku. A za těch 59 začerek, nebo kolik jich bylo, tak jsem vlastně natočil jakoby nic. Bohužel. Ty vole, no. Život. Toto je jediné, vole, no. 35 útok. A nevím, musíte posoudit asi večer, jestli to bylo unlucky nebo lucky. Ale já si musím ještě odehrát rychle ty minihry, no. Kde já to mám, já to musím nalogovat. Nic, teleporták, no halus. Dobrý loot bych řekl. A ze zlatých, počkej. Medaile hrdiny, no. Bojový lev, kámen měsíce, dračí truhla. Medaile hrdiny. Nic, no. To je píčoviny. Ach, jaj. Starověký granát, let's go. Počkej, tady mám ještě starověký dia, vzácný rubín. Můžu udělat staro, jo, můžu. Kniha berserkra, proč to není lovec? Fuck. Jinak chat, kdyby náhodou někdo chtěl, já prodávám razíka level 1, typ 6, 1,6 ZB. Na level 1. Kdyby náhodou někdo chtěl koupit. Tak dobré. Zuš lehtění. Zkusíme rubín. Pičo ne. Rubín kámo skoro nikdy nevyjde. To je úplně v hajzlu. Rubín je prostě píčovina. A ještě tu mám, počkej. Ještě si můžu odehrát. Dám 5 ještě, sát. A ještě to odkliknu. Actually to asi budu dělat i bez pomocníka. Prostě jenom tak. Počkej. Teď jsem si uvědomil, že bez pomocníka budu rád za stříbro vůbec. Ne, to je hodně v píči, no, bez nějaké pomoci. Ty vole. Jako dokážeš si představit, že by to někdo hrál bez nějakého zapisování si? Pětka. Ty, já vůbec ani nevím, kde jsou ty pětky už. To je v píči.
poberu prostě jen tak na random něco a vidíme. K4 hnedka, tak to jsem moc nepobral teda. Tady na té pravé straně bych mohl, myslím, že vzít všechno. Aha. Tady už možná ne. Oh, dobré. Ne, král! Skoro to bylo stříbro. Skoro. Dobré. Dobré chat, za mě dneska všechno, doufám, že jste si stream užili. Byla tu fakt velká nálož kontentu. No a hele, v pátek teda asi. Takže mějte se. Gn všem přeji. A ty vole, příště snad bude více štěstí, no. Mějte se, čus.